Staročeský perník návštěvníkům chutnal. Ten, kdo si chtěl užít předvánoční atmosféru u dobrého čaje či svařeného vína a k tomu zakousnout tradiční vánočku či staročeský perník, určitě navštívil Hamr na jezeře. A protože jsme si s kamerou ani my nechtěli tuto příležitost nechat ujít, zavítali jsme do sousední obce nasát trochu té vánoční vůně cukroví a pohody. Tentokrát jsme se rozhodli, že s kamerou v čase předvánočním zavítáme do nedalekého Hamru na jezeře a to do jednoho z kiosků, který se rozhodl návštěvníkům připravit už ten opravdu předadventní předvánoční čas. Jaká myšlenka, jaký nápad se vám v hlavě zrodil? Tak ta hlavní myšlenka je vlastně pro nejen stálé zákazníky uh, udělat ochutnávku Vánočku, Vánočky a uh, staročeského perníku, kterou pekařství, který, který nám dodává pečivo, má opravdu výbornou. A plus s máme tak, jakoby spojený lehce nějaký prodejka, kávy, kterou nabízíme, uh, pomazánky, ochutnávky a tak dále. A s tím, že tady samozřejmě budou hrát Vánoční koledy, vyzdobili jsme to tady, aby se tady všem líbilo. Kolika členy tým se vlastně na pořádání této akce podílí? Tak my jsme vyloženě rodinný tým a je to čtyřčlený tým, já s manželem a moji rodiče. Vy jste prozradila, že tato akce je vlastně úplně první, jakou pořádáte. Že jste zvyklá, že máte letní provoz, ale tato adventní akce je opravdu prvotní. No, ona to úplně vlastně není pravda, protože my jsme dělali už ochutnávku chlebu, vlastně prodáváme asi 21 druhů chlebu. Akorát, že to bylo ještě jakoby po létě a všichni chtěli přijet na kole a začalo strašně pršet. Takže to nebylo až tak vyvedený, ale na tuhle ochutnávku je mnohem větší ohlas, máme mnohem více už těch starých zákazníků, tak doufám, že přijdou. Já musím říct, že vánoční atmosféra tady na nás opravdu dýchla. Musím vás pochválit, protože ty stoly jsou nádherně vyzdobené a vy už vlastně teď čekáte jenom na příchod návštěvníků, ale přeci jenom venku panuje zima, bude také něco na zahřátí? Určitě, svařáček bude, bude výborná káva a kromě toho klasika grog, horká griotka a podobný, anebo výborný čaje máme. Plánujete ještě do Vánoc podobnou akci uspořádat, kdyby se ta dnešní osvědčila? Tak to v plánu nemáme, ale kdyby někdo něco vymyslel, tak my se ničemu nebráníme.